Aí tá. To je paráda, to zimní chytání. Nikde nikdo, jenom já a ryby. To ale sílu má slušnou. A máme ho. Koukněte na něj, na fešáka. Nádherný pstruh potoční. Dneska už je to bohužel ryba, které je na mnoha revírech velmi málo a stále ubývá. Co se dá dělat, já jen doufám, že se to brzy zlepší. Tak upaluj, kluku. No paráda, mám radost.